minulé epizodě jsem plánoval dovolenou někam do tepla, ale cestovky jsou příšerně drahé. Tak jsem vybral jinou variantu. Guy Ritchie je režisér, od kterého očekáváme každičký nový filmový projekt. A teďkom nám v květnu představí Aladina. První pořádná ukázka představuje nejen Willa Smitha v roli Genieho, ale taky pořádný parkour a tunu kreativity v kostýmech. Jo, začínáme se těšit. Nebudeme se s vámi hádat o tom, že peklo není tak docela příjemná destinace. Rozhodně ne taková, kam by se jeden chtěl vydat na dovolenou. Natož na věčnost. Jenže od počátku v příbězích, literatuře a nakonec i popkultuře neexistovala jen jedna verze, na které by se všichni shodli. V Sandmanově Lucifer složí funkci vládce pekla. Namísto toho si otevře noční klub v centru LA. Dobrá volba, nemyslíte? Každopádně si ve vlastní sérii později ještě do své domoviny odskočí. A fakt, že za něj vládu převzali andělé, tomu místu také moc neprospěje. Své zkušenosti s peklem má i John Constantine z komiksové série Hellblazer. Díky tomu, že se tam po neúspěšném pokusu o sebevraždu nakrátko podíval, ví, že na takovém místě na věčnost skončit rozhodně nechce. A pak tu máme Requiem. Pokud bychom měli hodnotit, která komiksová verze pekla je tou nejšílenější a zároveň nejvíc cool, je to právě tahle. Německý voják Heinrich Ausberg umírá roku 1944 na východní frontě. A než se stačí smířit se svou smrtí, už je v pekle a začne mu docházet, že asi nebyl tak dobrý člověk, jak si myslel. Touží jen najít svou lásku. Ale místo toho je včleněn mezi vládnoucí elitu, upírské rytíře a zapleten do rozsáhlého spiknutí, které může otřást celičkým peklem. A aby to bylo ještě horší, Heinrichova Milá bojuje na zcela opačné straně. Scénárista Pat Mills stvořil fascinující verzi posmrtného života, kde čas plyne pospátku a kde se objevují lidé, u kterých byste vážně nečekali, že skončí v pekle. Je to satira, horor i monumentální akční záležitost. Navíc v úžasné malbě Oliviera Ledroita. Tak si tak říkáme, že tohle peklo za návštěvu stojí. Napište nám na e-mailovou adresu soutěž@krev.cz, jaká podoba pekla je vaší oblíbenou. Jeden z vás se může těšit na komiks Requiem. Nezapomeňte do předmětu uvést soutěž Smash. Třeba vyhrajete právě vy. Wow. Tak tohle bylo vážně intenzivní. Příště si musíme dát něco veselejšího. Smash!